Takže já vás vítám u dalšího videa na tomhle kanále a dneska se podíváme na nějakou hru, kterou jsme tady ještě neměli, a tou hrou je Unturned. No ale abych tady nebyl sám, tak jsem si pozval na pomoc Tamase. Čau ti. A Kaspra. Ten vás pozdraví jenom v chatu, na vrhle ho můžete vidět, jelikož nemá asi mikrofon, nebo něco takového. No a o co se dneska pokusíme? Zmlátíme toho hráče, ne? Jo, já už jdem po něm. To bude veliký úspěch. Sorry, trefil jsem tě hráběma do hlavy. Dobře, dokázali jsme hodně. No, ale samozřejmě v tomto díle se zaměříme na to, že si postavíme nějaký barák. Nebo se o to aspoň pokusíme, uvidíme, jak nám to půjde, že jo. Takže se tak nějak rozeběhneme po té mapě a najdeme nějaký ty věci. A tam asi už jsem jde znova. Zase. Pojď do něj. Trefíme ho. Trefil jsem ho hráběma. Bacha, tě dostanou. Zachraň ma. Já, na mě jde jeden z nich, tak nemůžu. Po mně jde 4 nohy, takže tak. A jde potom jasný ten týpek. Man, I will help you. I will help you. To je docela dobrý začátek. Je no, už ma nahitovali. Dobrý, ten týpek ti docela pomohl teďka. Zombíci ho už sežrali, takže pojďme se podívat po nějakých věcech, ať nás tady furt nenapadá. Měli bychom taky tuhle tu hru trochu představit pro ty, který třeba to vůbec neznají. Jak bys tuhle tu hru představil? Je to survival hra. Vlastně vypukla zombie apokalypsa a vlastně musíme se o to snažit, aby jsme přežili. Přesně tak. Vyzkávali nějaké věci. Musíme přežít a hlavním problém možná nebudou zombíci, ale spíš ostatní hráči. Pokud je teda nedostaneme, samozřejmě. No to kladivo si zoberem. Tak projdeme tohleto město a třeba tady něco najdeme. Něco, co by se nám mohlo hodit. Nebudu asi vysvětlovat všechny základy tady toho. Podle mě to je docela známá hra, je zadarmo na Steamu, takže pokud třeba na to kouká někdo, kdo ji nezná, tak si nejdřív najděte, co to je vlastně za hru. Abyste věděli. On už našel vodu. Už jsem ji i vypil. Já si vylepším běhání. Šikovný a také, že se podělit, taky neznáš. Nějakou zkaženou pro tebe mám, když tak. Už jdu? No ale honem. Dostal jsem krvácení. No sopač. Jo a vy toho bych utíkal. Trochu se to tady laguje, doufám, že se to uklidní za chvíli. Taky doufám, že těm zombíkům uteču dřív, než mě zabijou. A už je tu s námi i v městě Kasper. Už přišel? Jo, dobrý, už ho vidím. Já tady ale asi už dlouho nebudu, protože ten zombík mě nejspíš dožene a zabije. Zabil mě. No, tak to je dobrý začátek, neboj se, pojedeme ti pro věci. Ty věci jsou když tak, když vyjdeš z města, tak tam stojí takový auto, tak přímo u něj. Auto? Jo, ale je stejně zamknutý, takže to je jedno. Tak jsem se spavnul někde jinde, no, snad vás pak najdu. Nevíš náhodou kde? Jsem u toho zatopeného města. Tak si nedaleko. Vlastně jo, no. Ale když nemám moc vylepšený běhání, tak než se k vám dostanu. Hlavně, že cestou mi tam ještě zavadzá nějaký zombík. Potřeba bych nějakou zbraň. Jo, mám ho. U toho auta si ztratil věci? Jo, u toho zeleného. Ale tam došel ten týpek, idem ho sejmuť. Tam asi je? Jo. Mám ho. Dobrý. Snažil se ti ukradnout věci, ale... Co hlavně potřebujeme teďka získat? Teďka potřebujeme vlastně sehnat sekeru, že? Mohli kácet stromy a mít dřevo.
Tak já jsem na cestě k vám teda, už jsem prošel přes to město zatopený. Super. Jasper, kde seš? Chtěl by to, abyste sehnali nějaký auto a dojeli pro mě. Rád bych, ale tenhle auto je tu bez kola. Na mě se snaží nějaký týpek zabít s patérkou. Jsi ten samej? Ne, je teraz jiný. Je tady docela dost lidí na serveru. Jaj, Mahito. Jasper, pojď mi pomoct. Ale honem. Já mám málo života. Dostali jste ho? Ne, Kasper, pojď sem ku mně, tu máš hrable. Běž sem směrem ku mně. Tak Kasper vykrvácal. Třeba se spavne nějak blízko, tam jak jste teďka, tak, nebo tam jak jsi teďka už jenom ty, tak se spavnuje dost často. Aha, tak Kasper se spavnul v tom zatopeném městě za mnou. Já už se blížím k tobě. Aha, super. Tak Kasper se zabil a teď se asi spavnul u tebe. Teď tak vidím. To jsem možná mohl taky udělat, co? Než abych tady běžel. Asi tak. Ale počkej, já tu Kaspera nevidím. Ty jsi jistý? Já ho tu nevidím. Už vidím. Tady nějaký auto na cestě, to by mohlo být udemknutý. Aha, ne, to nemá ani jedno kolo. Jenom náhradní vzadu, který nejde sebrat. To je dobrý auto. O, ty jsi našel to nejlepší auto. Mám potřebu najít nějakou zbraň konečně. Mám baťoch. A už mám hrábě, tak super. Tak já už si zase vylepšuju běh. Něco pro tebe mám, tam asi. Co máš pro mě? 14% mrkev. Já. Ty bude chutnat. Kolik je procent? 14. Jaj, to mi jasná, bude tak dobré, že... Já si myslím, že ti přidá víc radiace než jídla. No, asi tak. A to už někdo v sekeru, nebo aspoň tu, bloutorčku? Ne. Lokalisty už mám. Ten se hodí. Takže, kebyže najdeme auto... Jaj, Kasper, naháňa to zombík. Já našel čokoládovou sušenku, tak já už jsem šťastný. Já už to stačí. Takže teoreticky už máme 3 kanistre, 0 blowtorčík a 0 aut. A hlavně 0 seker. A sekery, jsem vynechal. Já jsem zas nahýtovaný. Vy to tam ještě nemáte prohlídnutý? Tu druhou část města? Ne, já jsem se s tím typkom. Jo tak. Zaoberal. Chcelo by to dovnútra do toho středu, či tam nenajdeme nějaké auto. Tam nejspíš nebudou. Zaměřil bych se na to, abychom našli už tu sekeru. Nejdeme do toho středu se pozrieť. Budem. No. Tak pojď také mně. Je tady je cesta do kanálu, že jo? Tím se dostaneme do prostřed. Ale tam bude tma. Já mám baterku. Ale já se bojím tmy. Tak to máš smůlu, zůstaneš tady s tím zombíkem. Co tady no. leží? Hej, co tady je? Jaj, pomoc. 10% mám. Utíkej. Tak, sejmu. Ty dostali, škoda. Dobře, já, docela dobře jsem se teďka zbavil těch zombíků, co šli za mnou. Hej. Tak zohnaj mapu a zkus mi povedat, kde jsem. To se lehko řekne. Jo, lehko, ale těžko se to dělá. Právě. Aspoň máte moje věci. No něco mám, ale ne, všechno se mi asi vejde do inventáře. Já na to vlastně nejsem až tak špatně.
Ani já. Len jsem na tom tak špatně, že nevím, kde jsem. Kebyže vím, tak jsem na tom dobré. To ti asi nepomůže s tím letím. Nevím, kde bych teďka sehnal na rychlou mapu. Ale aspoň jsem se zbavil těch zombíků, co za mnou šli. No, těch jsem se zbavil a já. Takže běhneš mezi ně, tak ti je moc nezabiješ. Ne, já jsem se snažil vybehnout, ale nemal jsem na to běhání. Aha, dobrý, už tady jsi taky. Tak jo, ale už bych se vzdal od tohohle toho města, protože... No, ale já ještě získal zpět moje věci. Jo, tak si běž pro ně. Některý tam ještě leží, některý mám u sebe. Já, jasně, ještě vyháž mi všetky pokazané jedla. Dobře. Ještě lepidlo, dej si. No, to si nechaj. No, tak to je všechno. Aj toto si nechaj. Vážně si na mě naházel ty zkažený jídla. Jo. To je to, co si zasloužíš. Doufám, že už jste tam vyzabíjali těch zombíků. Kasper ti tam asi teďka krade věci. Doufám, že mi všetko ukradl. Jo. No tak daj mi to sem, Kasper. No Kasper, dávej. Ten kulomet, co tam ležel na zemi, jo. Potom ty pistole, co tam leželi, jo. Prej ten si nechám, no dobrý. No daj mi. Všetko mi daj, čo bolo moje. Wow, 4%, ne, ani toto som ani nemal. Už to máš. Tak pojďte. Bože můj. Tímhle směrem by měl být takový ten kemp. Tam bývají sekery. Sekery a mapy. Jo. Obojí by se nám dost hodilo teďka. Počuj kombi, ale ty by si mal něj smeti, keďže ty máš backpack. Já toho mám dost už. Tvoje věci a tak, víš co. Hej, tak ty dávaj mi zpět. Doufám, že jdeme správným směrem, že jsem se nestratil. Jsem nějaký pomalý. A přitom ty sedíš z nás troch najvíc při kompu. Ne, vy jste právě pomalý, protože... furt jenom na kompu nějaký hry hrajete a... no, nejste tak vytrénovaný jako moje postava. Ten pravý se ozývá. To má 800 hodin na unturné, děje. To je nějaký fake. Pojďte za mnou, už vím, kde jsme. No bože můj. Postavíme pak naši pevnost tady. Jo. Kombi. No. To jste zabili? Ne, já s nimi bojujem, ale jsem na tom pěkně sám. Už jsi zjistil, no, že když máš zničený hrábě, tak ho to nezastavíš, když ho trefíš. Jo, zjistil. O, máme sekeru? O. To je velký úspěch, teď ji nestratit hlavně. Kasper se ptá, jestli bude se vydat nějakou zbraň. Pojď sem, já ti dám kladivo. Škoda, že jsem ty hrábě, co měli asi 3%, už rozkraftil. Našel jsem kompas. Kompas? Takže už budeme vědět, kde jsme? Ne, podle kompasu toho moc nepoznáme. Ale já se ho nechám, protože jsem ho našel. No, posun, už mám šípy. Už iba najít luk. Právě mi padnul ze zombíka luk. No, tak to mi můžeš dát. Na. A mě to nedávej Kasprovi, ať nemá zbraň. Já jsem mu dal, víš čo. O, já dostal krvácení. Kam mi zmizel ten šíp? Nevím, někam si ho střelil. Tu je. Si myslím, že jsme všetko prešli. Vypadá to, no můžeme asi začít stavět základy. Pro naši budovu. Pojďme zničit ty auta ještě. Rychle já železo. Já železo. Bacha, buchně. Utíkal bych. Tak to je moje. A kombi už je tam zas. Pojďme začít stavět.
Dobre, tak já válcujem stromy a vy zbieráte. No my můžeme taky nějaký stromy sundat tím kladivem nebo hráběm, ale bude to dost pomalu. Zišla by se motorovka. Tak to určitě. Letí letadlo, bude airdrop. Tak teraz chceš barák stavat, alebo airdrop? Jestli ten airdrop vyhodí někde tady, tak jdem pro airdrop. Je ten airdrop. To bude vojenská základňa. Myslíš? Jo. Už ho dropl. To asi necháme bejt, to je moc nebezpečný. Nebo ne, jdeme pro to, je nás tu málo na serveru, pojďte. Kolik nás je? Aha, jeden týpek, pome. Rychle na kopec, ať vidíme kam padá. Lovíme no. Airdrop. No, chcel si mať barák, ale asi budeme mať v prvom dieli, lovíme airdrop. Asi tak. Ale kdybychom ho získali, by to byla paráda. No, to už bychom se mohli docela ozbrojit. Vidíte už někdo ten airdrop? Já jsem došel až k řece a nikde nic. Hovorím, že to bude za riekou, někde mezi military a hradom. Vypadá to tak. O, ale našel jsem něco hodně vzácného. A to je? Kráva. Wow. Vy chodte za airdropom, já se postarám o kravu. Je jich tu víc, tak je... Jo, seber to maso, já už nemám místo. Teď jsem úplně ztratil ten směr, kterým jsem šel za tím airdropem. Já jsem si to měl hlídat podle toho kompasu. Kasper běží za tebou. Kasper píše, že ví, kudy to je, no tak to jsem zvědav. Takový štěstí. Jo. Čo v něm je? Nevím, ještě jsem k němu úplně nedošel. Doufám, že nějaký ty raketomety, rotačáky a no. Je tady Dragon Funk. No. Maple Strike. No. Yuri. A ještě? Skalar. A dvakrát Colt. Jeden Colt rozkraftíme. Takže já bych to viděl, že se podíváme na vojenskou základnu ještě, která je poblíž a potom bychom mohli postavit ten barák a asi bych to tam ukončil, aby ten díl vlastně nebyl nějak dlouhý. No, tak souhlasím. Určitě budeme hrát třeba potom chvilku i mimo kameru. Tak to je jasná věc. Bychom získali nějaký ty věci, protože přeci jenom některý získávání těch věcí je docela zdlouhavý a ne, myslím si, že by to bylo i takový nezáživný pro sledovače. No ale nebojte se, nezaostanete velmi, lebo nebudeme až tak moc hrát za kamerami, len trošku si vylepšíme a tak. Přesně tak. Tak už jsme u vojenský základny, no ale musíme si dát pozor, jestli tady bude takový ten velký zombík, tak ten by asi mohl všechny tři. No a přišli bychom o sekeru. Tak já myslím, že teďka máme i jiný věci, o který bylo škoda přijít. Já mám vzácnou sekeru. A sice mám aj Dragon Fanga. To je detail. Jako to sekera je hlavní, ale prostě máš tam i toho Dragon Fanga někde. Ta tma je dost nepříjemná. Jo je. Chtěl by to nějakou baterku, nebo brýle do tmy? Baterku? Já už nemám u sebe. Jsme ji neměli, my jsme ji asi neměli rozcraftit, co? Jo. Nemám. Zachráňte ma nějako, já mám 1%. Mám ho. Hej, a to je všetko, čo máte, tak mi dajte, lebo úplně mám černou obrazovku, iba hvězdy vidím. To máš docela dobrý, no. A vaše meno? Okay. Super, 56, už se opovažím. To už máš víc než já, to je nefér. Tak já už se opovažím jít donútra. Jo, já si vás připravím nějakou bráň. No, já si připravím můj luk s jedným šípom. Kasper tady hází smoke. Tady je to fakt nebezpečný, nemáme ještě výbavu na tohleto. No, radšej pojďme postavit barák. Podívám se ještě tady těm posledním třem budovám a už pak běžím za váma.
No ale každopádně už bychom mohli něco dělat, lebo já už mám 16% a nevidím nič. Vydrž, já to tady doprohledám, abych našel nějaký věci ještě. Dobrý. Našel jsem tam samopal. Bežme rychlo, lebo horiaci beží za tebou. A jo. To za chvilku vzdá. No sem ku mně asi už nedojde, že? Doufám. Dobrý, už to vzdal, pojďte sem, na cestu. Možno najdem aj ten můj ztratený šíp. To pochybuju. Jinak mám 7 jídla, 6 jídla a 6 vody. Zimní maskování? Kaspere, ty jsi si oblíkl na sebe zimní maskování na tuhle mapu? Tak jsme se cestou zastavili, abych si dal sušenku, co jsem měl v inventáři, jak jsem zjistil. Jak jste na tom vy s jídlem a vodou? Docela bědně. 10 a 8. Tak, když nám postavíš barák, tak pak můžeš klidně, jako to už. Wow, tak to díky. Tomu se říká spolupráce. Kasper našel. Ravi. Super. Dojdete pro ně? Jo, já tam běžím zpět. Dobře, já budu rád, když najdu to místo, kde budeme stavit barák. Protože už jsem se asi ztratil. Takhle špatně jsem to obcházel, no to je tady dole. Počuj, Konvi. Jsem na tom docela bědně, 5 a 3. To je moc dobrý. Já teďka chytám ryby do pokébalu. Třeba chytím nějakého vodního pokémona. Když mě půjdeš naproti, tak mám ztráty věcí. No kolik máš HPček? 36. A to ani nedojdeš sem? No už ne, určitě. A bohužel hned začnem umírat. No to je dost špatný. 19. Ne. Brambora mi utěká. 15%. No, 5% vody. Teraz stihnem aspoň dojet. Dobrý, ale chtělo by to spacák. No, jenom, to dať. Tak tady to máš a v případě nouze to vypij. No, už si to vypijem. Aha, ty teďka jo. 52 a mám 6%. Dobře, no já se jdu dolů podívat mezi ty budovy. Tak pojď se mnou, protože jestli najdem vodu, tak to je jediný, co ti může zachránit. Hele, hážu ti spacák. Pojď mi ostatní kloče, já si udělám obvazy, abych chvilku přežil, protože je taky jinak můžu chvíli umírat. Kde je ten spacák? Máš ho v inventáři. Kasper, jestli máš nějakou vodu, tak mi ji hoď, jo. Chráň ti ten spacák, aby ne... To nezničím. Umírám na... Smet. Víš, že Kasper mi přines 100% mlíko? Vážně? Jo. Kasper má sekeru, no super, tak můžete těžit rychlejc. No super. Máte někdo nějaký léky? Ne. Kasper, máš nějaký léky? Asi ne, co? Ne, ale já už mám polku inventáru plného. Myslím si, že ten spacák se ještě bude hodit, tak ho vezmi. Mám mapu. No super, tak to se zvíde na navigování. Dej mi postel. Drevo a spacák. Jo. Aspoň nech něco postavíš. A máš místo na Dragonfanga, aby som mohl nosit? Ne, to ne. No tak aspoň postavíme to 2x2, barák. Jo, bude to lepší než nic a pro dnešek to, že u toho ukončíme, jakmile to doděláme. Jo. No, tak já mám docela problémy s inventářem. Konvi, a spravíš ten donaj? Prekaspra. Umřel jsem na nemoce. No tak čo tu máme? Jaj, Konvi má fullovo, ne. Je, čo si od něho vezmeme, tohle? Vážně, vážně mi právě kradou věci. Tak mi to vraťte zase. Já nemám tvoje věci, já iba ti nesiem drevo. Ale mapu si za to zoberem.
No ne, tu mi vrať. Ne. Dělej. Proč? To je moje. Tu jsem. Máme postavený ten barák okamžitě. Počkej, ale vy jste mi fakt něco ukradli, ne? Ne, dobrý. Kasper, tak si lej mě ten postěl. Teďka pojde Kasper, jo? Jo. Můžeš si to klejmnout. Já, potom Píha, potom Kasper. To je fakt super, no. Tak, takhle se to určitě má hrát ten Anturnet. Jajaj. Už máme dveře. Wow. Zatím teda jakoby nikam nevedou, ale to nevadí. No milí diváci, abyste věděli, tak, tak toto vypadá, když hrajete s konvím Anturnet. Vy tam budete makat, chodit před drevo, a on se tam bude pověst vědět. Hele, já těžce makám. Je to hodně vyčerpávající stavba toho baráku. Musíš víc makat tam asi. Hej, hej. A když jsem staval letisko, tak čo? Co ti přijde špatného na stavbě letiště? No, třeba konví si chodí na výpravy, ty si to tam len v pohodě staváš a nič nerobíš, len ťažíš a ťažíš. No, ale pak můžeš postavit to letiště, který pak já využívám. No a vidíš, a tam je druhá věc, potom to využíváš ty. Občas tě vezmu helikoptérou, když máme. Občas. Jsme na serveru pořád sami teďka, je fajn. No, tak to se vidí. Doufám, že ti už bude stačit. No, nevím. No to už Kasper, běž. Ještě to chce. No, nestačí. Kasper, co jsi mi přines? Vážně jsi mi přinesl jedno dřevo? Kasper, neboj se, to se ti stane aj při stavbě letiště. To se mu bude stávat pořád při stavbě letiště. Hlavně, keď ti padnou iba ty paličky a normální lov ti nepadne. Si tak. Kasper umřel. Zas. Už zas. Líbí se ti Kasper, to je proto, aby, když by tady okolo třeba byli snipeři, tak ty spavnoval, tak aby tě hnedka nezabili. Aby si měl čas se vyzbrojit. Proto jsem ti tam strčil smoke do postele. Jaj, konvího smogy. Kasper hledá věci ještě. No pojď konví, dávám ti drevo. Dropuj. A ono stačilo už jenom jedno. Tak máš aspoň aj na čestky. De fakt. Máme železo ještě nějaký? Ne. Teď bych potřeboval právě železo, takže... A kolik? Všechno, co máte. Jak ona se dělá ta pilka malá? Jo, dobrý, už máme pilku. Tak zatím nastěhujte ohniště a ten spacák v tom kouři dovnitř. Tak, oheň jsem nastěhoval. Dobrý. A tím to bude teda jenom dřevěná skříň, ale tak asi můžeme být rádi aspoň za něco. No a tam vyložíme ty hlavné věci. Jo, já si tam něco schovám. No počkat, zbraně si nechte u sebe, jo? Ty tam nespávaj. Počkej, ale snad Dragon Fang si nechám u sebe. Zatím si ho nechej, protože když by nás někdo vyrejdil, tak aby ti zůstal. Tak počkej, já tam dám luk. No a taky tam nechte nějaký místo pro moje věci, já si potřebuji taky odložit něco. Jo, já ti tam nechám hodně místa. Takže nic. Jaj, co ti tam mám? Čekaj, takhle. To pak to výborně je... dělají ty skříně dřevěný, jo? Když jakoby nemám místo v inventáři, tak je to fakt super. Tak, dobře, máš tam místo ještě. Wow, tolik? No, tolik. No, myslím si, že dnešní úkol máme splněný. Kasper, nechal jsem ti tam taky jedno místo.
aby si směl kam dát věci. Nechal jsem ho tam jeden slot. To mu stačí. Tady je ještě bedna, tam si pak, že ho můžeš uplodit jako by zbytek. Tak Dragonfang si mám nechat u sebe, že? Dragonfang si nech u sebe. Takže já bych to viděl, že tady bychom to už pro dnešek ukončili. Máme nějaký ten základní barák, máme nějaký ty věci. Určitě si něco i sežneme potom mimo natáčení. No ale teďka je na divácích, aby rozhodli, jestli bude i další díl z této hry, jestli je to zaujalo třeba, jestli by chtěli vidět další. Pokud chcete vidět teda další díl, tak určitě napište do komentářů a určitě dejte like. My to budeme sledovat, všichni tři. Ano, ano, budeme sledovat. Ano, nepočítá se samozřejmě, když tam napíše někdo z vás dvou, že chcete další díl, jo, to se nepočítá. Já, škoda. No a pokud se vám teda tohleto video líbilo, tak dejte like, pokud se vám tohle video nelíbilo, dejte tam dislike a napište třeba, proč se vám nelíbilo. No a jestli mě chcete podpořit, vlastně nás všechny chcete podpořit, a zároveň neprošvinout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Já se s vámi zatím loučím, takže zatím čau. Čau tě.